prvního pole letošní Šumavy. 40. To je posádka Tomáš Knápek a Ivan Horák. Tomáš Knápek, Ivan Horák vyráží směrem Činovskému okruhu. Dámy a pánové, před námi je příjezd. Mm-hmm.
úplně, já myslím, že se jim ulevilo, že jsou tam skvělé rampě, to je naše těžké soutěže. Pánové, přijďte za rok znova. Budeme se na vás rozhodně těšit. A před námi je přivítání další posádky z Porsche 997.